Tiene a gratulovat. Tomáši, obdivovala jsem tvé výkony před maturitní komisí, skutečně před mnoha z vás se klaním, protože co máte v hlavách, to já už jsem dávno zapomněla. Tomáši, vyznamenání. Pozvu i Matyáše, aby přebral a určitě rád své maturitní vysvědčení. Pozdravila bych Aničku, která rovněž prosila s vyznamenáním. Ona by kdyby mohla říct, že byla tak trošku náplavou, ale já si myslím, že zapadl velmi dobře do našeho kolektivu, dokonce velmi blízko, a Davide, my ti gratulujeme, dostal si krásný výsledek. Pozdravila bych Marka. Marko, také já, když tak koukám na ty známky, ty víš, co jsem ti vždycky dávala z češtiny, tak teď máš tam tu lepší, o kterou jsi vždycky bojoval. Teď bych ráda pozvala Denise, který byl tak vždycky trošičku skrytý, a my jsme měli možnost poznat spíše v méně okamžicích, ale o to lépe. Denise, gratuluji, protože jsi získal samé jedničky.